Více jak 170 motorkářů dorazilo do polské obce Skrbeňsko a Godów, které je partnerskou obcí Petrovicu Karviné, aby se účastnili dalšího z ročníku příhraničního setkání motocyklistů. No, spotykamy się po raz ósmy, żeby spotkać się razem podczas wakacji, żeby razem poimprezować, pobiesiadować, wymienić się doświadczeniem, porozmawiać o motocyklach, o naszych wyjazdach, co planujemy jeszcze na ten rok i na następny. No i poznać nowych ludzi, no i pokazać, że motocykliści potrafią razem bezpiecznie się bawić i że potrafimy kulturalnie uczestniczyć w zabawie i w życiu również normalnych ludzi i gminy. Patronát nad celou akcí mají starostové obcí Godów a Petrovice u Karviné. Na sraz dorazili z téměř celého Polska a připojili se i Češi. Přijel jsem teď momentálně z Frýdku Místku, jinak ten stroj v podstatě je z Kopřivnice, protože to je taková trošku atypická Tatra. Má to motor z Tatry 613. A co mě sem přivádí? Mám tu spoustu kamarádů za ty léta. Nejsem tady poprvé a přestože jsem loni vynechal, tak jsem rád letos přijal pozvání tady do Skrbenska. Jsme z Frýdku Místku a z okolí, z Kopřivnice, Nový Jičín, hranice dokonce, máme tu kamarády, kamarádky, no a očekáváme jako vždycky přátelská setkání s kamarády z Česka a z Polska. Já jsem přijel z Bílovce a přivedla mě tady vlastně parta kamarádi, potkávat se, bavit se, nevím co víc. Přijel jsem poprvé, jsem z Bukovce, nejvýchodnější obec České republiky. No a impulzem byl můj známý Bobo Staroň. Vždycky něco nového, nějaké nové motorky nebo nové lidi. Vždycky něco jiného, no. Spoluorganizátor Petr Ondruh, zvaný Pedro, patří mezi nejstarší motorkáře srazu. My jsme za české organizátory skupina, která to už 8. rok organizuje tady ve spolupráci s panem Jergasem a s motoskupinou polských přátel. No a tradičně vyjíždíme ze stanoviště Lidl Karviná z toho parkoviště a setkáváme se tady ke společné oslavě toho motosvátku našeho. Mezi přímé účastníky setkání patřil i vojt gminy Godów Mariusz Adamczyk. Cieszę się, że tyle motocykli mimo niesprzyjającej pogody przybyło na dzisiejszy zlot na Skarbeńsko. Ten zlot jest organizowany już kilka lat i zawsze cieszy się dużym powodzeniem. Także tu jest przedstawione hobby ludzi, zamiłowania i zainteresowania. Zapraszam wszystkich, żebyście przyjechali jeszcze tutaj. Kolona motorek pak po druhé projela Petrovicemi u Karviné. Skupinu tvořilo více jak 170 majitelů motorek nejrůznějších značek a typů. Rekord z roku 2012, kdy jich na sraz dorazilo 276, tak ani letos nebyl překonán. Burácející stroje si mohli lidé prohlédnout na ploše u motokrosového areálu, kde na chvíli motorkáři svou jízdu přerušili, aby se pak cestou přes závadu vrátili zpět do Polska. Pro účastníky bylo připraveno bohaté občerstvení, ale i doprovodný program. No, v dniu dzisiejszym odbędzie się koncert, potem będą konkursy na najładniejszy motocykl, na najstarszy motocykl, przeciąganie liny, jazda slalomem na rowerze, no, mnóstwo różnych atrakcji, no i losowanie nagród wśród uczestników, którzy przyjechali. Nejstarším účastníkem setkání, který přijel na motorce, se stal 79-letý pan Lech. Naopak nejmladším pak 18-měsíční Karolko. Smyslem těchto setkání je nejen předávání si zkušeností, ale hlavně upevňování kamarádství a přátelství mezi motorkáři na obou stranách hranice. Již nyní se všichni těší na další setkání v pořadí 9. Z Godova a Petrovic u Karviné, Eva Ilková.